Natáčení nové desky. 2016, listopad. Jo, je to tady fajn, škoda, že tady je taková zima. Ale to pení už je zapný naštěstí. Tady máme výbornou buchtu. Už není skoro. Jdem si kouknout, co se děje vedle. Když se koukneme na mě. Krásný. No jo, tomu říkám natáčení. Tohle by tam není lepší. Nazar, nazar. Co děláš, Máro? V této části. Co děláš? No, tady se hrajem s... Přijaj se mu blížit. Tam jdem. Karlik. Juda. Teď mi to odtekl, Juda se od toho krápal. Prosím, počkat, až bude krápat, zase natočím ho. Uvidíte v klipu. Až teďkon jakoby se dostal, už je prostě unavený z té práce. No, tady máme Márovo království, že jo, bubínky, činíky, sardinky, super. Pak ještě natočíme, až bude Mára bubnovat, jo. No. Co myslíš, je to dobrý? Výborný je to. Je to výborný. Super. Jsi s tím spokojený? Sám. Adame. Pecka. Super. Jurgo. No. Jurgo, jsi s tím kopákem, jsi s tím kopákem spokojený? Jsi spokojený s kopákem, virbole na píču a kopák dobrý. Přehrává, to přehraje. Tak virbel je prej napred, máš ho přehrát, říká Jurda. Tak ať se ho přehraje. Dobrá. A to nasadí no. Nějaký ten. Nějaký jiný zvuky. No, tak zatím konec. Čau. To byla nejlepší. Milu to. Cheers ze studia.